Láme skatey furt. Dělej, hrajem. Mnohem víc než já. Čau, já jsem Majla a tohle je Tomáš Mitrovič. My tě naučíme nějaký nový triky do trik typu, jak se těš. Já si minus 6 a si odpovědne čom na tu hrubu. Tak já udělám střepa. No jo. Já zrovna něco točím. Díky. Jsem tady normálně na kopci, co? Potřebuješ tomu takovýhle skej. Ne, vypadni. Ty tak si postavíš na switch stance, se rozjedeš, zadní nohu si dáš stejně jako na olíčko, možná trošku dál než na olí, dáš si zadní nohu tak, aby si ji neměl uprostřed. Když máš nohu tady, přeci jenom hůř se to kopne dopředu. Takže když si ji dáš sem a sem, tak to jenom vykopneš, tím se ti ten skate začne točit, začne se rotovat, jakmile se otočí, stejně jako kickflip, jako cokoliv jiného. Dopadneš, odjedeš na šrouby a čau. Čau, já jsem Majla, vysvětlím ti feky, hello. Je to úplně jednoduchý, rozjedeš se na feky. Zadní nohu si dáš stejně jako na feky olí, přední si dáš jako na helpy, to znamená, že přední prsty ti přesahují přes skate. Pak se koukáš celou dobu na zpáteční směr jízdy, kopneš to, nalepíš a odjedeš. Takže David vám vysvětlí ještě, jak se dělá nohel. To je ten první, co zkoušel. Nohel! Dáte si nohy jako na olí, stejnou sílu do toho dáte jako pro tě. Chyba největší, když to začnete tahat a kopat už tady, musíte to tahat přes nos. Já vám tam ukážu, jak se na to dají nohy, jo, ze zhora. Takhle si je tam postavíte. Style. Asi, jak to se to dělá.